Přes 60 lidí pozatýkala dánská policie po násilných protestech v Kodani. Levicoví aktivisti si v noci připomněli březnovou demolici někdejšího centra alternativní mládeže. Na policii zaútočili dlažebními kostkami, ta jim odpověděla slzným plynem. Speciální jednotka zvládla nepokoje až před svítáním. Nezapomněli jsme, to chtěla úřadům vzkázat dánská levicová mládež přesně 6 měsíců po likvidaci svého oblíbeného skvotu. A výsledek? Zdemolované výlohy, vyrabované obchody a hořící barikády. Noční bitva v ulicích Kodaně se protáhla na několik hodin. V plamenech skončilo i několik policejních aut a jeden člen zásahové jednotky utrpěl zranění. Rozehnat radikály se podařilo až kránu za pomoci slzného plynu. Dánská policie teď sklízí kritiku, že zasáhla pozdě. Zásahové oddíly nemohou být neustále v pohotovosti jen proto, že se pár šílenců může kdykoliv rozhodnout vyvolat nepokoje. Místním se také nelíbí, že museli plameny v ulicích hasit sami. Je to opravdu strašné, nechápu, proč to dělají. Dělnická čtvrt Nerebro hořela už začátkem března. Tehdy v policejních celách skončilo přes 600 lidí. To všechno kvůli Centru alternativní kultury, které pár dní po protestech srovnali bagry se zemí. Kodaň ho prodala místní křesťanské skupině a ta ho na základě soudního příkazu vystěhovala. S tím ale aktivisté nesouhlasili, protože podle dánských zákonů město nemělo právo prodat dům, který byl obydlený. Tomáš Ejem, Česká televize. Dánská Kodaň prožila noc plnou násilností. Vzpomínková demonstrace levicových aktivistů se zvrhla v řádění mládeže, která ničila vše, co jí stálo v cestě. Na místě musela zasahovat policie. Zatkla víc než 60 lidí. Jednoho z policistů demonstranti zranili. Dánskou metropolí zní ohlušující řev sirén. V ulicích hoří hromady odpadků, vzduch je plný kouře. Stovky rozvášněných mladíků v kapucích rozbíjejí výlohy a rabují všechny obchody v okolí. Nepokoje trápily obyvatele Kodaně až do svítání. Policie se snažila rozehnat dav slzným plynem, jenže demonstranti se nevzdali a zaútočili na pořádkové síly kameny. Situace se sklidnila až poté, co ozbrojenci zatkli 63 největších násilníků. Výtržníci za sebou nechali pořádnou spoušť. Nejhorší na tom je, že to jsou děti, většině z nich je tak 16 let. Zajímalo by mě, kde jsou jejich rodiče. Nepokoje rozpoutali účastníci demonstrace, kterou si chtěli připomenout zboření bývalého domu mládeže. Ten jim 26 let sloužil jako skvot a centrum alternativní kultury. Strhli jsme ten dům před 6 měsíci. Teď chtějí ukázat, že na něj nezapomněli. Nevím, čeho by tím chtěli dosáhnout. Vidím jen samé násilí. Tato část města je už hodně dlouho v obležení. Bouřlivé protesty provázely i březnovou demolici budovy. Strážky s policií tehdy trvaly několik dní a desítky lidí při nich utrpěly zranění. Jakub Netl, televize Nova.